Ladislav Angelovič. Ladislav Angelovič je můj kolega moderování a já jeho kolega moderování, když spolu děláme nějaký akce Tap Tap orchestru. Musím vás opravit do Tap Tap. Do Tap Tap orchestru. Láďa si na tom zakládá. Do Tap Tap orchestru, kde Láďa je nejen moderátor, ale i tiskový mluvčí, ne? Taky. Taky. No a musím říct, že my jsme spolu dělali jeden živý přenos, teď se chystáme na další, tak já bych to nechal na Láďovi. Je to tak, chystáme se 5.12. do Státní opery Praha již na druhý ročník Velké Mikulášské zde Tap Tap. Kromě Jana Krause, Ladislava Angeloviče uvidíte spoustu dalších hostů, namátkou Dana Bártu, Davida Kolera, Xindlajc a spoustu dalších. Přijde samozřejmě i Mikuláš, takže vemte děti, je to od 6 hodin, takže to stihnete normálně pohodě domů. Se vrátit na večeři. Láďo, tady mi nedal ten. Ale Láďo, když už jsme tady spolu, co vás nejvíc štve v rámci přístupu těch nehandicapovaných k těm handicapovaným? Oni jsou potom pořád vždycky diskuze, co se má, co se nemá, tak to tady můžete takhle jednou vysvětlit, co se teda nemá hlavně. Já nechci mluvit za všechny handicapovaný, ale za sebe můžu říct, že mě štve, když se na mě ten člověk dívá a začne se naprosto nepochopitelně od ucha k uchu usmívat. Proto evidentně znamená, že si myslí, že jsem mentálně handicapovaný. Jo, že se začne usmívat rovnou, jako ty chudinko, jo. No a co ještě jsou takový? Někde jsem čet, že jeden z problémů je, že vám tykají rovnou často. Taky se to stává, nebo když jde někdo někam s asistentem nebo se svým známým vyřizovat svoji věc, tak ty lidi se automaticky baví s tím asistentem a toho člověka příkladně na vozejku úplně vynechává. Jo, že mluví jenom s tím kdo asi doprovází. Asi ze stejného důvodu, z jakého se na mě debilně usmívá. Jo. Jak je to dneska? Je pravda, musíme říct, že my jsme museli tady použít tuhle židli, jinak Láďa má svůj elektrický vozík, který s chutí používám já někdy. Ale jak je to dneska, když Láďo vyrazíte do města třeba v Praze? Jde to už? Jako zlepšuje se to. Jo. A musím říct, že kromě toho, že člověk to musí trochu naplánovat a vědět, kam se dá, že třeba na stanici Invalidovna, to mě vždycky dozesměje, když tam jedu, že, protože tam se vystoupit nedá. Nedá. Ale víte proč? Tam je asi plno už. Bezbariérovost Prahy se zlepšuje a musím říct, mají na to zásadní podíl, na to mají turisti, ono by se to nečekalo. Jo. Já když jsem před těma, řekněme, 12 lety přijel do Prahy, tak když jsem měl na Stanovák jednou cestou, tak tam byl takovýhle chodník. Ano. Za tu dobu to turisti sešlapali do. Sešlapali do. Čili oni pro vás šlapou, co to jde. No ale zlepšuje se to trošku, ne? Jo, myslím si, že určitě. No dobře, to znamená, jako já si musím plánovat, kde zaparkuju, tak vy taky si plánujete, kudy pojedete, Invalidovna je pase, ale... Přesně tak, nebo prostě přesměnovat lidi někam, kde se dá vystoupit. Někam, kde se dá vystoupit. No takový nejhorší teda, kromě Invalidovny, ještě co? Nebo jako neoblíbený stanice třeba. Tak neoblíbený jsou všechny ty, kde se nedá vystoupit. Dobře, ale třeba v metru? Hlavně v metru, já jsem hlavně metrem. No ale tak kolik stanic je, kde se nedá vystoupit? Já jsem to nepočítal, jejich, myslím si, docela dost, ale zlepšuje se to. Dobře. A kolik je těch, kde se dá vystoupit?
Prostě, to jsou takové ty otázky, na které se těžko odpovídá, no, protože paradoxně handicapovaní mají na starosti jiné věci, než počítat stanice, kde se nedá vystoupit. Není to tak dlouho, co byla aféra. Vy jste na základě toho taky natočili takový klip a písničku toho vašeho kolegy, co ho nepustili do autobusu. Je to tak. Náš bubeník Pras hrál v kapele The Tap Tap. The Tap Tap. Bez orchestru, prosím vás, i když teda budeme s orchestrem v té opeře. Ano. Ale jinak jsme The Tap Tap bez orchestru. A náš bubeník Marek Valenta, on je malýho vzrůstu a z toho důvodu používá ke své dopravě malé kolo jako kompenzační pomůcku. Jako já mám vozík, on používá kolo, protože na těch krátkých nohách by se těžko někam dostal v rozumném čase. Jako, vy se smějete, já bych se na vašem místě tolik nesmál. Je to těžký život. A on má to kolo a na něm celkem dobře jezdí a všechno zvládá, jenomže ho s tím kolem někteří neinformovaní řidiči nechtějí pouštět do autobusu s argumentem, no, že s kolem do autobusu se prostě nesmí. Nesmí. A oni nechápou, že když je ten člověk malý, to kolo je taky malý, on má pousy, není to děcko, že asi někde něco není v pořádku. Takže... Tak, my jsme se rozhodli natočit klip v podstatě na písničku, kterou na tohleto téma pro nás složil Xind Lakes, který bude zpívat i v té opeře. A ten klip je vlastně edukativní, protože jsme se rozhodli přistoupit k té věci pozitivně. Oslovili jsme dopravní podnik hlavního města Prahy. V té věci s náma spolupracovala i magistrát. A natočili jsme klip o téhletý záležitosti. Takže doufáme, že v dohledné době se podaří, že aspoň drtivá většina řidičů pochopí, že prostě i malá výška může být handicap, který se kompenzuje například. Ale my tady máme kus toho klipu a tam vystupuje přímo autenticky. Ano, autenticky tam vystupuje Marek Valenta. Marek Valenta, který... A stejně autenticky ho zpívá Jiří Holtman. Tak se podíváme na kousek. Tak já vás otočím takhle, ne? Vosek, rychlej jako vím, a silnej jako vej, svět s ním chutná zas jak propečenej, stej život má spát, připadám si, jako bych měl aspoň 1,60 m, a všechno je tak, jak má bej. To není vozej, mladej, tohle to je nějakej fake, to je kolo a s tím nespíš do autobusu, jo, ten, kdo má kolo, tak musí jít s kolavem, tak s pánem Bohem pac na pusu. Jsem ředitel tohle autobusu, mám svý pravidla a svý know-how. Jsi ředitel tohle autobusu a je to autobus do stanice Ouha, Ouha. S kolem svým sem nesmíš, máš to tady černý na bílý. Nechtěj, abych tu řval na celý kolo, prostě si píšej s tím kolem i hned nezmizíš, tak něco uvidíš, nestrpím tady žádnou svoloč. Mám malý boty, ale práva mám úplně stejně velký jako ty, tak na to taky myslet začni. Co máš černý na bílý, není až tak černobílý, pro tebe je to kolo, pro mě pomůcka kompenzační. Jsi ředitel tohohle autobusu, jsem ředitel tohohle autobusu a ty mi se svým kolem neruš moje kruhy. Kolo je kolo a kolem zůstane, tak to bylo a je a nic se na tom nezmění. Blbec je blbec a blbcem zůstane, někdo má krátký nohy, někdo dlouhý vedení. Kolo je kolo a kolem zůstane,
argumentů zůstává rozum stát. Blbec je blbec a blbcem zůstane, když máváš předpisy, tak měl by si je znát. Smluvní přepravní podmínky, článek 6, odstavec 15. Jiné pojízdné kompenzační pomůcky se považují za vozíky pro invalidy, pokud jsou svými rozměry a vahou s nimi srovnatelné. Nechci jen na tkách a nijak zvlášť netoužím po hádkách. Chci jen to, na co mám nárok, na to vem jet. Lidi jako já nežijou jenom po hádkách, jeden v tom všichni spolu, tak nás nechme jet. Pustím tě sem s kolem a má autorita bude rázem s kolem. Ono když tak... Takhle to dáme. On ten klip je, když tak na YouTube, tak si ho můžete pustit. Ještě jsem se chtěl zeptat, a jak to funguje v tom tap-tapu? Tak to vede Šimon Ornes, že jo? Je to tak. A vede to, jako můžu tam jít, i když nejsem tak úplně hudebně jako vybavený nějak? Ano, já jsem příklad takovýho hudebníka. Jo? No dobře, ale vy tam bubnujete na bubny, nebo co ne? Je to tak, já mám elektronického pedového bubeníka. Vždycky se mě všichni ptají, co to je, tak já to tady jenom ve stručnosti. Všichni znají elektronické klávesy. Ano. Dáte, máčknete to a ono to něco zahraje. Tohle je to samý, ale jsou to bubnový a perkusní zvuky. Zvuky. No a pak jsem teďko někde čet, to bylo snad vaše citace nebo co, že vy se považujete za ústavního člověka, tomu vůbec nerozumím. No, to nevím. Já jenom vždycky říkám, že jsem takový ústavní dítě, protože odmala jsem po různých speciálních zařízeních prostě cestovat. Jako ústavech. Ano. Jo takhle, já jsem právě to vnímal jako v rámci ústavy, takže ne, to je v rámci ústavu. Já doufám, že se všichni snažíme pohybovat se aspoň většinou v rámci ústavy. Ústavy. Ano, i v ústavu. No a vy jste, Láďo, prožil většinu života v ústavu? Já nechci, aby to vyznělo, že se o mě maminka nestará. Ne, to není ne. To tak. To ne. Maminka mě má ráda, stará se o mě, ale vzhledem k tomu, že nás hodně bratrů, tak bylo docela dobrý rozhodnutí, že svěřila moje kvalitní vzdělání různým zařízením pro to určené. A jste tam spokojený, Láďo? Já už bych teď mluvil v minulém čase. Ano. Spokojený jsem byl, když jsem tam byl, teď jsem ještě spokojený. Ladislav Angelovič! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek, nebo na YouTube a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.